počnu, veď. No tak ty nemáš, ale my jsme měli. Já jsem byl malej, veď, a prostě narodí se ti handicapovaný kuřák. Prostě tahalo prostě nohu za sebou, prostě, no, bylo. Tak samozřejmě se o to nejvíc staral, veď, protože ti ho bylo líto, veď, tak ses... Tak jsme ho furt krmili, krmili, a on stejně byl nejmenší a oni ho všichni klobali, veď, a ty ostatní kuřáta. No a přišel táta, hele, to je ten mrzák, a vzal ho, praštil ho, vole, v ochodník přede mnou, ne? On byl po kuřátku, jo. Nohu netahal. A od ty nevím, nemáš se zvířatama soucit. Jsi viděl, že je to zbytečný. Tam by uplatí leverem, on nevíš, že tam škrtí. Děláš? No co, škrtí mi, ne? Teď ona těma vůkčíma nakonec na mě koukala, ale říkám, ty vole, nekoukej aspoň ty stejně na mě. A teď vždycky jsem jí dal srdce, jako jestli ještě buší, tak ještě, tak jsem ji ještě vzal, veď? Tak a za chvíli už, už to tam jako jen tak, už to jen tak to, říkám, no, tak jsme ji udělali do kufru. A dal jsem kámoše, veď, tak jí stáhne, veď, tak ráno ještě jel ke mně, veď, že jí stáhne, tak už jí půlku staženu a říkám, ty vole, myslíš, že ještě žije nebo ne? Ty se zabej, vole, drž hubu, vole. Půlka stažená, vole. Tak jsme to pak hodili tam do igelitu a ty vole, to byly. Jo, není sadista, by umlátil levere. Tak nejsem takovej sadista, bych ji umlátil, tak jsem ji už krtil. No. To já zase bych ji rovnou vzal tím leverem. Ona má takový smutný oči, ta kurva. No právě to, když jsme měli na tom hanesáku tenkrát na tom tygrovým nějaký ty zvířinový hody, nebo co to byl zvířinový guláš, tak já jsem to nemohla jít, protože já jsem vždycky viděla, jak ta srnka na mě kouká. No, a prase na tebe nekouká. Ale víš co, dělal jsem to pro její dobro. Já se nemá smutný oči. Dělal jsem to pro její dobro zase. Říkám, hele, neboj se trápit. Pro její dobro zpravdu. Jsi to chtěl vysvětlit.